Přestože snaha Lorda Voldemorta podrobit si kouzelnický i mudlovský svět přinesla mnoho krve pro lidí, zdá se, že sám pán zla nebyl až takový zabiják, jak ho často kniha nebo film prezentuje. Ano, kvůli jeho rozkazům zemřelo obrovské množství lidí a také fantastických zvířat, ovšem jen poměrně malou část z nich usmrtil právě Lord Voldemort osobně. A přesně na to se zaměříme v dnešní potrově hodince, do které jsem se snažil zařadit všechny, které zabil pán zla. V úvodu bychom si měli ještě specifikovat, co přesně do videa započítávám. Pochopitelně zde budou úmrtí osob, na které Voldemort použil kletbu Avada Kedavra a tím je zbavil života. Rozhodl jsem se ale zařadit i některé osoby, které nezemřely přímo hůlkou zlého černokněžníka, ale jejich smrt byla způsobena jeho přímým jednáním nebo jinými schopnostmi a kouzly. Pochopitelně tím nemyslím, že by zde měl patřit každý, koho zabili smrti jedině na jeho rozkaz. Oběti, které o život připravil jeho had, přímé či nepřímé jednání, nebo některé z jeho kouzelnických nápadů a vynálezů, své místo v žebříčku ale mají. Snažil jsem se také všechny oběti řadit co nejvíce chronologicky, i když netvrdím, že budu ve všech případech přesný. Častokrát vlastně ani nemáme přesně specifikovaný datum a čas smrti některých osob. Žebříček také vychází z knižní předlohy a některé momenty z filmového zpracování nezohledňuje. Je také možné, že jsem na některé úmrtí zapomněl úplně a pokud ano, určitě mě na to můžete upozornit dole v komentářích. Ursula Warrenová. Vlastně hned první smrt ve videu nebyla způsobena přímo Voldemortem, ale Baziliškem, kterého vypustil z tajemné komnaty. Usmrcení Uršuly nebylo v podstatě ani úmyslné, proto se mi příčí to, co tvrdí oficiální zdroje, že byla použita k vytvoření vitálu z deníku, což dodnes považuji za hloupost, ale co mám dělat, když je to oficiální vysvětlení. Mladíčká slečna Warrenová se nacházela na toaletách, kde plakala, protože se jí kvůli brýlím vysmívala spolužečka. V umývárně však zaslechla chlapecký hlas, který mluvil zvláštním jazykem. Rozhodla se vyjít z kabinky a vyhubovat mu, aby si šel na pánské. Bylo to ale poslední, co v životě udělala, protože pohledla Baziliškovi přímo do žlutých očí. Jak už jsem řekl, Tomovi podle lóru však její smrt přišla vhod, jelikož ji měl využít k vytvoření vitálu. Redleyovi. Mladý Tom byl posedlý pátráním po své minulosti a snahou dokázat, že jeho otec, po kterém má jméno, byl kouzelník. Když si musel připustit, že tomu tak není, definitivně se jména zřekl a začal používat svůj pseudonym, který se většina kouzelníků a čarodějek později bála co by jen vyslovit. Mohl však vycházet alespoň ze svého prostředního jména a informacích o matce. Tu považoval za slabou a také jistě mudlu, jelikož zemřela a nezachránila se kouzly, čehož by jistě využila, kdyby tyto schopnosti měla. Podle jména Royval ale nakonec odhalil svůj původ v rodině Gauntů. Do jejich domu se vypravil. Tam potkal svého strýce Morfina, který mu vysvětlil, že jeho sestra rodinu opustila, když utekla s mudlou Tomem Redlem, který žil ve statku ve stejné obci, Malém Vysánku. Tom se otci a celé rodině rozhodl pomstít. Prve však omráčil Morfina, vzal si jeho hůlku a prsten a poté vyrazil do otcova domu. Tam zabil nejen jeho, ale i své prarodiče, čímž zprovodil ze světa všechny své mudlovské předky. Otcovu smrt pak měl využít ke stvoření vitálu z prstenu. Hepzibah Smithová. S touto velmi bohatou a také obezní čarodějkou se Redl setkal při své práci pro Borgina a Berkse. Měl od ní vymámit za dobrou cenu hodnotné předměty pro obchod. Nakonec však vraždou získal dva takové, ne pro něj, ale pro své vitály. Hepzibah totiž vlastnila pohárek Helgy z Mrzimoru a také medailonek Salazara z Myozela, který dříve z obchodu vykoupila. Jakmile Voldemort oba předměty spatřil, v jeho očích bylo jasné, že to má paní domu spočítané. Několik dní po jejich setkání Hepzibah zemřela. Ovšem nikdo nepodezíral mladého prodavače, jelikož na vině měla být její domácí skřítka Houky, která si vybavovala, že své paní do kaká přidala něco, o čem si myslela, že je to cukr. Ve skutečnosti to byl ale vzácný jed a pochopitelně ji to přinutil udělat Tom. Jemu samotnému smrt Hepzibah nepřinesla žádné potíže. Vlastně ani nemohla, protože poté, co se po něm skoro slehla zem a znovu se vrátil do Británie změněný téměř k nepoznání, už nikoho nenapadlo pátrat po smrti této čarodějky. I smrt vážené a bohaté Hepzibah měla být využita k vytvoření vitálu z jednoho ze zmíněných předmětů, konkrétně ze zlatého pohárku Helgy z Mrzimoru. Medailonek měl být přeměněn ve vitál vraždou mudlovského Trampa, což uvádí i oficiální zdroje, takže bychom jeho smrt měli také počítat. Je to ale podobný případ jako následující bod a nejsem s ním úplně v pohodě. Albánský rolník.
Přesto však oficiální zdroje mluví ještě o jedné vraždě, kterou měl Voldemort spáchat právě v mezičase jeho útěku a před jeho návratem před první válkou s ním. V Albánii, kde našel diadem Rowena z Havraspáru, měl usmrtit náhodného mudlu, na kterého narazil. Taková smrt mi pro vytvoření Vitálu nepřijde vůbec vhodná a absolutně neodpovídá Voldemortově filozofii, kdy ve Vitál předměty proměňoval vraždami důležitých lidí. Možná ho ale nadšení z nalezení vzácného předmětu tak pohltilo, že se rozhodl z něj udělat Vitál co nejrychleji. Kdo ví. Rodina McKinnonových. Anuk, Elspeth a Marlene byli všichni zabiti Voldemortem při první kouzelnické válce. Harry se to dozví od Hagrida na Příčné ulici. Bohužel k tomu ale nemáme žádné podrobnosti. Jediné, co víme téměř jistě, je, že byli členy Fénixova řádu. Fabian a Gideon Prívitovi. Opět trochu diskutabilní smrt dvou lidí. Hagrid jmenuje právě bratry Prívitovi společně s McKinnonovými, ovšem další informace mohou naznačovat, že bratři Molly Weasleyové zemřeli rukou smrtijedů a ne samotného Voldemorta. Já se ovšem domnívám, že se minimálně jejich smrti zúčastnil a proto jsem se rozhodl je zařadit i do tohoto výčtu vražd. Rodina Bonesových. Stejná písnička. Manželé Bonesovi měli zemřít ze stejného důvodu jako McKinnonovi, pomáhali bojovat proti Voldemortovi a smrtijedům pod taktovkou Brumbála. Rovnou doplním, že smrt přímo rukou pána zla našla i další členka rodiny, zaměstnankyně ministerstva, Amélie Bonesová, a to před začátkem příběhu šesté knihy Harry Potter a princ dvojí krve. Voldemort se jí rozhodl zavraždit osobně, jelikož byla vynikající čarodějka. Sakra, trochu jsem si narušil tu chronologii, ale přišlo mi hloupé rozdělovat rodinu. Dorcas Loučková. Její smrt ve Fénixově řádu zmiňuje Moody, když ji ukazuje Harrymu na fotografii původního řádu. Jediné, co k ní ale uvede, je právě to, že ji Voldemort zabil osobně. Rodina skřetů poblíž Nottinghamu. O této skupině skřetů, kterou Voldemort zavraždil během první války, mluví ve Fénixově řádu Arthur Weasley při rozhovoru se synem Billem a Remusem Lupinem. Není známo, proč se tyto skřety rozhodl ten, jehož jméno nesmíme vyslovit, zabít, nicméně to ukazuje, že je nelítostný nejen ke kouzelníkům, ale i ostatním tvorům. Dost možná to souviselo se snahou dostat skřety na svou stranu, případně s pokusem o ovládnutí Gringotovy banky, což se mu během druhé války podařilo. Tehdy však tento čin k úspěchu nejspíše nevedl. Regulus Black. Siriusův bratr sice nezemřel rukou pána zla, ale zabili ho jeho plány a především ochrana Vitálu. Když se Regulus od svého skřítka dozvěděl o jeskyni, kde Voldemort ukryl medailonek, už byl zřejmě připraven svého pána zradit. Proto se do jeskyně vypravil, ale rozhodl se obětovat a skřítka pověřit úkolem zničit Vitál. Regulus sice počítal s tím, že zemře v rukou neživých v jezeře, přesto jsem se rozhodl jeho smrt počítat do žebříčku, jelikož byla způsobena kouzly a plány, které Voldemort vytvářel a spřádal. James a Lily Potterovi. A dostáváme se k dvěma vraždám, které vlastně odstartovaly příběh Harryho Pottera. Jeho rodiče se museli skrývat před pánem zla, aby se vyhnuli naplnění věštby. Dali však důvěru nesprávnému člověku a tak v předvečer všech svatých pán zla dorazil k jejich domu v Godrikově dole. Nejprve zabil Jamese, který se ho pokusil zadržet, a poté dorazil za Lily a Harrym. Ženě dal šanci, aby ho pustila k postýlce a nechala ho zavraždit jejího syna. Ona ale odmítla a bránila ho vlastním tělem. A to rozhodlo. Byť dokázal zabít, kouzelná ochrana, kterou matka chlapci svou obětí poskytla, mu neumožnila usmrtit malého Harryho. Kouzlo se odrazilo zpět k sesílateli a vyrvalo jej z vlastního těla. Jednorožci. Jak jsem v úvodu zmínil, někdy Voldemort vraždil i kouzelná zvířata. Když přebýval v těle svého služebníka Quirrella, přinutil ho, aby zabil dva jednorožce, ze kterých sál krev. Ta sice jeho hostitele ničila, Voldemortovu část duše ale posilovala, aby se snadněji mohl zmocnit kamene mudrců, po kterém v tomto roce bažil. Quirinus Quirrell. Možná si říkáte, že je nesmysl zařadit profesora obrany proti černé magii do žebříčku, když zemřel na popáleniny z Harryho rukou. Nebyla to však úplně pravda. Brumbál později řekl, že Quirrell zemřel až v momentě, kdy jeho tělo opustil pán zla. Berta Jorkinsová. Od Quirrellovy smrti neměl Voldemort vlastně žádnou příležitost někoho usmrtit. Hady a hlodavce, které občas jeho zbytek duše posedl, počítat nebudeme. Jednoho dne se však objevil jeho služební červíček a přivedl k Voldemortovi velký dar pro jeho budoucí plány. Čarodějka z ministerstva, Berta Jorkinsová, se vydala na dovolenou do Albánie, kde narazila právě na Petra Pettigrewa, který se po útěku z Brdavic vydal hledat svého pána tam, kde se proslýchalo, že se dlouhá léta skrývá.
Červíček ji však oklamal a přivedl k Voldemortovi. Ten ji vyslechl, zjistil vše o turnaji tří kouzelníků, mistrovství světa ve Famfrpálu a také to, že jeden z jeho věrných smrtijedů je tajně stále na svobodě. Když už mu k ničemu nebyla, rozhodl se ji zabít. Vražda Bertie měla také posloužit k vytvoření posledního vitálu, když část duše Voldemort umístil do hada Nagini. Frank Bryce. Byl to zahradník, který i po smrti původních majitelů pečoval o zahradu sídla Redleyových. Jednoho večera ale z temného domu zahledl světlo. Myslel si, že kluci z vesnice v něm zase dělají neplechu. Místo toho však domě narazil na obrovského hada, na červíčka a na někoho, kdo seděl v křesle a nebylo ho vidět. Po krátkém rozhovoru, kdy se Frank chtěl odvážně postavit jakémusi Lordu Voldemortovi, se však křeslo otočilo. Frank vykřiknul a poslední, co spatřil, byl záblesk zeleného světla. Cedric Diggory. Cedric sice zemřel kouzlem Avada Kedavra, které vysal červíček, do žebříčku jsem se ho ale rozhodl zařadit proto, že zemřel na přímý Voldemortův rozkaz. Nemyslím si, že by červíček sám konal tak, jak po něm chtěl jeho pán, a Cedrica by možná spíše ušetřil, možná by s ním dokonce mohl prohrát v souboji, kdyby mu dal příležitost bojovat. Jelikož ale Voldemort řekl, toho přes počet zabí. A Voldemort tak naposled způsobil něčí smrt na poměrně dlouhou dobu. Charita Burbageová. Jak už jsem říkal, další zabití, které přisuzují Lordu Voldemortovi, se odehrálo po dlouhé době od Cedricově smrti, až na začátku 7. dílu. Tehdy zavraždil před zraky služebníků profesorku studia mudlů z Bradavic. Demonstroval tak, co se může stát komukoliv, kdo bude šířit promudlovské názory, nebo jednoduše bude odporovat novému nastolenému pořádku. Po kletbě Avada Kedavra navíc její tělo ponechal pro Nagini, jako večeři. Na to bych se nechtěl koukat. Rufus Brousek. Opět tady trochu pochybuji o tom, jestli oficiální zdroj nechybuje. Ministr kouzel Brousek byl zavražděn přímo na ministerstvu, které pak okamžitě padlo a Voldemort na něm nastolil svoje pravidla a dosadil na post ministra Piuse Břichnáče, který byl pod kletbou Imperius. Upřímně se mi nezdá, že by se Voldemort vypravil na ministerstvo Brouska zabít, ale na druhou stranu, skalp samotného ministra ho musel lákat. Voldemort postupně Brouska obklíčil svými lidmi a těmi, kdo byli pod kletbou Imperius, takže jeho vražda proběhla rychle a v tichosti tak, aby nevzbudila větší rozruch. Brousek však byl natolik statečný a schopný, že před smrtí neprozradil nic o Harrym Potterovi. Alastor Moody. Bývalý bystrozor se po smrti Brumbála postavil do čela Fénixova řádu, který musel odstěhovat Harryho z domu číslo 4 na Zobí ulici. Při této operaci, kterou můžeme nazvat 7 Potterů, však Pošuk zemřel. Během letu se totiž u něj a Mundunguse Fletchera, který byl přeměněný na Harryho pomocí mnoholičného lektvaru, objevil Voldemort. Ten předpokládal, že Pottera bude doprovázet nejzkušenější a nejschopnější obránce. Nebyla to ale pravda a jakmile se Mundungus přemístil, bylo jasné, že rozhodně nemohlo jít o pravého Pottera. Několik vteřin poté Pošuka zasáhla Voldemortova kletba a jeho tělo se zřítilo z obrovské výšky na zem. To vše viděl Bill Weasley s Flair a mohli tak poskytnout svědectví zbytku řádu. Ten se Pošukovo tělo pokusil najít, ovšem neúspěšně. Batilda Bagshotová. Slavná historička, žijící v Godrikově dole, nejenže zemřela pro plány Voldemorta, navíc její tělo bylo nechutně využito černou magií. Pán zla totiž počítal s tím, že Harry bude pátrat i u ní, a tak její mrtvolu očaroval tak, že do ní ukryl hada Nagini, který měl Pottera polapit, pokud by se v Godrikově dole objevil. Harry pochopitelně rozuměl hadímu jazyku, takže nevnímal, že na něj falešná Batilda mluví právě pomocí něj. Což ale Hermiona vnímala a proto byla velmi vystrašená. Slyšela jen jakési sykavé zvuky a ne slova jako Harry. Potter se tak nechal vlákat do pasti a jen díky jeho kamarádce se dokázal z domu autorky knih dějin Bradavické školy dostat před příchodem pána zla. Německá rodina v bývalém domě Gregoroviče. Harryho i v 7. díle provázala propojení jeho a Voldemortovy mysli. Při jedné z ní viděl, jak pátral po Gregorovičovi, přičemž dorazil do jeho bývalého domu. Tam už žila úplně jiná rodina, matka, děti a možná i někdo další. Když Voldemort zjistil, že tam Gregorovič už není, neušetřil je. Přestože to nemusel dělat, všechny v domě zavraždil. Mikev Gregorovič. Nakonec pán zla ale výrobce hůlek našel. Chtěl od něj zjistit, kde by mohl najít tu nejmocnější, bezovou hůlku, a tuto informaci nezískal. Jediné, co mu Gregorovič byl schopný říct, bylo, že mu ji kdysi dávno ukradl nějaký mladík, kterého zahledl na parapetu okna, jak si ho vzácnou hůlkou utíká.
Voldemort však po sobě zametal stopy a tak zavraždil i muže, který mu nemohl nijak uškodit a naopak mu dal všechny informace, které měl. Gellert Grindelwald. Voldemort však nakonec přišel na to, kdo je tím záhadným mladíkem, který získal bezovou hulku pro sebe. Byl to jiný slavný černokněžník, který v tu dobu seděl v cele Nurmengardské věznice, kterou předtím sám zbudoval pro své odpůrce. Řeč je samozřejmě o Gellertu Grindelwaldovi. Ten však pánovi zla nechtěl prozradit nic a tvrdil mu, že hulku nikdy nevlastnil. Voldemort mu pochopitelně nevěřil a nakonec odhalil, jaká je pravda a že se hulka skrývá v hrobě Albuse Brumbála. Grindelwalda před odletem z věznice rovněž připravil o život. Pro něj to ale mohlo být po letech v kopce spíše vysvobození. Peter Pettigrew. Ne, že by svého služebníka zabil Voldemort přímo vražednou kletbou, usmrtila ho však stříbrná ruka, kterou mu pán zla vyčaroval poté, co svou obětoval k získání těla pro svého pána. Voldemort mu tehdy řekl, že jeho věrnost nesmí už nikdy zakolísat a to se mu stalo ve sklepení Malfoyova sídla. Měl Harryho v hrsti, všem mohl říci, že je to on. Voldemort už mohl s jistotou přijít a chlapce zavraždit, kdyby červíčku stisk nepovolil. Harry mu totiž připomněl, že je mu dlužný za život, když nenechal Lupina se Siriusem, aby ho před lety v chroptících jiši zabili. Když Harry ho pustil, jeho kouzelná stříbrná ruka si vybrala jiný cíl. Červíčkovo vlastní hrdlo. Popadla ho a i přes Harryho Aronovu snahu ji odtáhnout, či kouzly ovlivnit, červíčka zardousila. Skřeti a zaměstnanci banky. Poté, co trojice úspěšně uprchla z Gringotovy banky s pohárkem v Hermioně kabelce, Voldemort dorazil za skřety, smrtijedy a zaměstnanci banky, aby zjistil, co se stalo. Když mu prozradili, že jediné, co z trezoru zmizelo, je zlatý pohárek, okamžitě vytasil hůlku a začal vraždit všechny, kteří stáli v jeho blízkosti. Zabil mnoho skřetů, kouzelníků, kteří v bance strážili či pracovali, a dokonce i některé smrtijedy. Při této situaci měl podle informací z oficiálního zdroje zemřít i skřet Gribouk. Severus Snape. Voldemort dokonce musel zabít i jednoho z lidí, které považoval za nejvěrnější a nejschopnější. Domníval se, že ho bezová hulka neposlouchá proto, že nezabili jeho pravého pána Brumbála. A to měl právě udělat Snape. Proto si ho zavolal do chroptících jíše, kde se ho hodlal zbavit. Neudělal to přímo, nýbrž pomocí Haranagíny. Ten do Snape zabodnul své ostré zuby a poté ho nechal krvácet na zemi. Naštěstí, protože dal šanci Harrymu, aby od Snape získal vele důležité vzpomínky, které nakonec vedly k poslednímu Voldemortovu zabití v životě. I když rozhodně neplánoval zabít toho, kdo je na posledním místě žebříčku. Lord Voldemort. Trochu ironie, ne, že seznam zabití Lorda Voldemorta končí jim samotným, ale je to opravdu tak, že s trochou nadsázky spáchal sebevraždu. Nejenže Voldemort zničil část duše v Harrym, vysal proti němu později ještě jednu vražednou kletbu pomocí bezové hůlky. Ta mu ovšem nepatřila a odmítla zabít svého pravého majitele, který získal do moci už před několika týdny v Malfoyově sídle. Kletba Avada Kedavra se odrazila a zabila svého sesílatele. Já doufám, že se vám dnešní video, kde jsme se zaměřili na úmrtí, které způsobil sám Lord Voldemort, líbilo a pokud ano, dejte určitě like a odběr. Samozřejmě tohle video bylo poměrně složité na zpracování a je dost možné, že mi něco uniklo, takže budu jedině rád, pokud vzpomenete v komentářích někoho, na koho jsem třeba zapomněl a Lord Voldemort přímo, nebo možná i nepřímo, způsobil jeho smrt. Rozhodně budu rád i za vaše nápady na příští videa a teď už se s vámi loučím a doufám, že se u nějakého takového znovu společně setkáme.